Tak Luďku, vypadá to, že jste se stal nejlepším střelcem exibice proti Bostonu Braves. Jaký je to pocit? Tak určitě to příjemný pocit v takovýhle sestavě, jaký jsme tady byli, tak ale samozřejmě to zasluha kluků, že mi na ty góly přihráli a jsme rádi, že jsme vyhráli, jsme se takhle sešli v tomhle počtu a tady pár diváků přišlo, tak je to super. Jaký to bylo se sejít se svými bývalými spoluhráči po těch několika málo letech? Tak já s některými chodíme vlastně za starou gardu, jak doma čas, že jo, někdo má ligový povinnosti nebo je v druholigový, takže určitě je to příjemný jako na tomhle stadionu, když se sejdeme, to je prostě pro mě to nádhera. Vzpomenete si, jaký byl váš první zápas v Generali Aréně? První zápas tady, tak to už je nějaký pátek. Abych řekl pravdu, tak asi vzpomínám spíš takový ty úspěšný a když jsem vlastně naskočil do základní sestavy za trenéra Šťastného, tak to bylo tady vlastně s Drnovicema, hned jsem skóroval, takže to byl takový moment, který si jakoby pamatuju a samozřejmě ještě předtím jsem v 18 letech za trenéra Rabinského nastoupil, ale to bylo venku, to bylo na Slavii, kde jsme vyhráli, to zrovna spískal rozhodčí Pavlín Jirku, ten zápas 2-0 jsme vyhráli, to si pamatuju, jinak pak to vlastně ty zápasy, co byly tady, tak bylo jich spousty, ale takový, který mi utkli v paměti, byl vlastně s těma Drnovicema. Každopádně to dnes vypadalo, že ty kombinace ani po těch letech nevymizely, že jste si s bývalými spoluhráči i po těch letech na hřišti docela dobře rozuměli. Jak byla jedna hláška z jednoho filmu, když to sebe máš, tak to nezapomeneš. Vy v současné době jste trenérem spartianské mládeže, naplňuje vás to současně? Tak určitě, je to je to příjemný trénovat vlastně mládež, mám tam i mýho syna, takže vlastně jsem to skloubil dohromady a je určitě příjemný u těch kluků vidět i jejich pokroky a určitě je to příjemná práce ve Spartě s takovou mládeží pracovat. Michale, tak jaký je to pocit znovu se prohánět po trávníku Generali Arény? No jo, pěkný. Tak jde hlavně o to, že jsme se viděli s klukama, s kterýma jsme se dlouho neviděli. Nemáme čas se vídat, protože máme každý svoji práci, ať je to v různých klubech, nebo někdo pracuje v jiném sektoru, ale hlavně o to tady si myslím, že šlo, o to setkání. Jak moc cenný je to vlastně, že se tady můžete setkat a zahrát si spolu zase jednou? No pro mě moc. Já například Lumíra Mistra jsem neviděl skoro 5 let. Pamatuju si ho s velkým pupkem, dneska vidím, že je vyrysovaný, takže pro mě je to velký zážitek a jsem rád, že je vidím. Jde si myslím o to setkání, jde víc možná než o tu hru. Jestli se nepletu, tak při zápase se gólově neprosadil, při penaltě až na druhý pokus, ale pamatujete si svůj první zásah v dresu Sparty? První gól v dresu Sparty, tak to budu muset dlouho zazpomínat. To nevím, kdybyste se mě zeptal na první můj ligový gól, tak to si vzpomenu, to bylo v dresu Rudé hvězdy Cheb. Ale v dresu Sparty to si nemůžu vzpomenout. A co první zápas? První zápas v dresu Sparty to bylo na hřišti Bohemians, to si pamatuju, proti Petru Koubovi, kterého to byl druhý ligový start a můj to byl první ligový start, ale on hrál v dresu Bohemians a to jsem ještě nevěděl, že se v budoucnu staneme velkými kamarády a že budeme kolegové a že to spolu budeme táhnout v reprezentaci ve Spartě. Mm-hmm. Už jsme mluvili s Luďkem Ztraceným, který v současné době figuruje jako trenér u spartianské mládeže. Vy jste asistentem trenéra u spartianského Bčka, tak do jaké míry vás tahle práce naplňuje, jak vás baví? Moc. Jsou to mladí kluci, dá se říct, že nejvíc talentovaní v republice a ta práce mě velmi naplňuje, velmi mě baví, že jim můžu předat své zkušenosti a můžu si s nima sem tam, i když ne často jim rychlostně a vytrvalostně stačím, ale můžu si s nima i na tom hřišti někdy zahrát. Teď jste se setkal se svými bývalými spoluhráči, následovali penalty, teď na vás čeká autogramiáda. A co večer, je naplánovaný nějaký večírek nebo se poklidně rozejdete domů? Já si myslím, že se poklidně rozejdeme. Já nevím ani o žádném večírku, že bude nebo že je naplánovaný, takže já si myslím, že půjdu za rodinou. A nevím, jak moji kolegové, ale vím, že Zdenek tady má dceru, takže půjdeme asi všichni.